Levý postranní panel slouží pro celkovou navigaci. Posuvník nám umožňuje procházet všemi agendami. Pro rychlejší přístup máme pod posuvníkem k dispozici tlačítka jednotlivých složek agendy. Zde máme možnost měnit jak polohu jednotlivých tlačítek, tak samotná tlačítka přidávat či odebírat. Po stisku určitého tlačítka se nám otevře seznam příslušných agend. Kliknutím na určitou agendu se nám na pracovní ploše zobrazí detail této agendy. V případě, že chceme pracovat s více stejnými či různými agendami současně, využijeme horní nabídku, konkrétně položku uživatelská konfigurace. Zde zaškrtneme možnosti otevírat více agend současně, vícenásobné otevření jedné agendy. Klikneme-li nyní na několik stejných či různých agend v levém navigačním panelu, detaily všech jednotlivých agend se nám zpřístupní na pracovní ploše.